Hej ho lidi, vítám vás v posledním partu mého let's play na hru Quantum of Solace. V minulém partu zemřela Vesper. Skončili jsme Casino Royale. No a teď jdeme do poslední mise do hotelu v poušti, aby jsme zabili Dominika Greena. A naše společnice chce zabít generála Madrana. Oh. You just need one more shot. Achievement. Enemy contact. Kamo. Chci vám dostat. Nejde otevřít. Jinak v minulém partu jsem hodně failoval. Snad se mi to v tomhle partu nestane, když to vidím spíš obráceně, že určitě sfailuju něco. Tohle prostředí se mi líbí. Dobrý. Tahle hra je hodně krátká. Dá se dohrát za jedno odpoledne. Možná ani odpoledne ne, možná ještě rychleji. 3,5 hodiny není moc, nebo 4, max 4. Ježiš. Ježiš, skry se. Ježiš, to se mi povedlo. Dobrý. Yes. Tohle bylo ofousalé dobrý. Survive. Máme nějaký raker. To je auk. Bože, tolik nepřátel. Zvládnu to? Open the gate. I tam. Dobrý. Tak tu jdu opravdu ze všech stran. Bloodstone byl lehčí, musím říct po obtížnosti, ale to jsem hrál na nejlehčí, tohle hraju na druhou obtížnost. I když nevím, jaké rozdíly v obtížnosti jsou tady. Bouchá všechno, ty. Mají všichni stejné zbraně, to je škoda, že to není větší rozmanitost. Shit. Rychle, jdi. Dobrý. Tu na mě pošlou prostě celou armádu nepřátel. Dobrý. Ještě jeden, poslední. Super. Já potřebuji auk. Ne. Tak a ještě jeden. Tak. Krásně. Zatím dobrý. Teď kde? Tady. Enter door and locate Green. Ano. Má toho společníka ještě svého. Green. Nevím, jak se jmenuje.
Ale vypadá jak Jim Carrey. No, už to zrychlilo, obrátky. Jsme v nějaké... skřínkárně. I'm afraid the corruption in this country can no longer be tolerated. Camille, I found your target. Madrona's in the hotel atrium. Don't touch him. He's mine. Tak, to je Green, tam je Madrona. Damn you, Bond. Kill him. We're under attack. Otevřete dveře. Tohle sklo je neprůstřelné. Uhaš oheň. Tyjo. To bych chtělo uhasit. Mám zas náboje, super. Jo, já je nevidím. Tam byl jeden, dobrý. Jo, tady je uhašení. Tady jsem to uhasil. On nabíjí, jestli možná jste si nevšimli. Zas nabíjí, aby to bylo jasný. Ježiš. Dobrý. Teď naslepo, víte, abych ukázal svůj slepý skill. Jdeme dolů. Find Madrano suit and save Camille. Musím zachránit Camille. A co Green? Ten není důležitý. A všechno. Dolů. Dobrý. Už tu nikdo není. Jsi šli, všichni šli tady, nebo co? Někde zmizet museli. Skoro zas mrtvej byl. Tažím jste mi. Now your face has the same look of fear that your mother's did. Don't you speak your name. Vyřízené. I can't believe it. He's finally dead. I'm going after Green. Get out. Tak já tu za Greenem, ona zatím tady bude. Také oblečení ale neměla v tom filmu. Takové slavnostní. Nepřeklopuj se, dobré. Tak jdeme za Greenem, ten měl sekiru ve filmu a bojoval na blížku. To bude kapku složitější. Jelikož na mě bude nabíhat tuna nepřátel.
mezi tím bude se hýbat celá obrazovka. Oni střílí naslepo, nebo jak si to představují? Tam je na vrchu jeden, dobrý, už není. Tak, dalších 20. Crazy 20. Crazy 15, teda 50 znamená, nebo jak se to jmenovalo v Kill Billovi. Motorkářský gang, nebo který zabila nevěsta. To je blbý zaměřovač v tom augu, tyhle. A tady to střílí po jednom. Hackstar Veldor to get to green, musím ho dostat, no. Musím hacknout nějaké dveře tady. Náboje. Musím zničit tyhle vybušnety všechny. A teď musím utéct. Jdeme za ní. Rychle. Cože? Bože, to se může stát jenom mně. Vybral jsem špatné okno. To bylo to okno vedle. Bože. To se může stát dvakrát jenom mně. Jenom dvakrát. A dvakrát. Vidíte to druhé okno, prostě jenom tak, no. Control, this is Desert One. Tell London not to worry. I've got a visual. Bond alive. Are you all right? Medrano's finally dead, and I keep thinking, now what? It's over for you, but not for me. General Medrano is dead. Green as well. Congratulations. For what? White's still missing and the organization is still out there. I need a name. The man at the opera. Guy Haynes. I need you back, Bond. I never left. Now, hold on, White. They've got my name, nothing more. Go back, show me the last part, the diagram. I'm going inside. We need Haynes alive, remember that. Dohráno, uděláno. Hra dojeta. Nevidím titulky, ale jo, už jsou. Tak, dohrál jsem další let's play, to byla taková rychlovka, jelikož jsem to chtěl dohrát ještě předtím, než půjdu na tu vysokou. Za týden tam budu. Ne, no nevím, kdy bude tohle video, tak asi za týden už tam budu. Už tam budu, jak bude tohle video. 21. mi začíná vysoká škola. 21. 9. No. Co bych na tuhle hru řekl? Srdcovka, ano, dohrál jsem ji hodněkrát, ale teď, jak jsem ji nehrál 3 roky, tak pro mě je velice obtížná hra. No. Ale jinak dobrá. Dobrá střílečka, cover base, prvky.
prvkem. No a docela obtížná, pokud opravdu hrajete na vyšší než lehkou obtížnost. Aspoň jsem dostal ty 3 achievementy na konci, to jste viděli určitě. Proto jsem to hrál na druhou obtížnost, na tu poslední bych to teda nedal, asi. A jinak dobré. Nevím, kolik bych tomu dal, 80, 90, multiplayer to má hodně dobrý, 90, 80, 85. Těch 15 je za krátkost, frustraci. A že chybí titulky. Obecně, že prostě titulky tam chybí, jako anglické, české, vůbec žádné tam nejsou. Pouze anglický dubbing. No. Hudbu to má dobrou, takovou bondovskou, přímo se převzatou podle mě. No, jinak na film se těším teď, co vyjde Spectre. No jo. To by bylo asi vše. Příští let's play teda fakt už bude Singularity, bezprecedentně. Až dotočím všechny let's playe, tak pak začnu Singularity, protože chci mít jakoby rozehraný jeden let's play. Takže tak to bude. Takže až dojedu ještě Dead Space, No One Lives Forever, tak pak bude Singularity. No, titulky budou nejspíš dlouho, jak bývá u Triarchu zvykem, u Call of Duty bývají nějak 20 minut nebo kolik. Jinak dubbing v téhle hře dubovali všichni herci z filmu, takže to je určitě výhoda. No a jinak to ale nějak s filmem, jako škoda, že nějaké ty honičky tam nejsou tak dynamicky udělané, ale prostě tak staticky jenom běží, to je žádná cutscena, quick time eventy a takové, ani s autem se to nejelo. No, hodně věcí bych mohl vytknout, ale taky hodně vychválit. Třeba engine Scottka, že jo, perfektní, nenáročný a tak dále. No, snad jste si tento let's play užili, to by bylo pro tento let's play vše a v nějakém příštím videu. Čau.
Set you free.
Tanner, you remember that briefcase we were looking for? Hard shell, silver case, $115 million in poker winnings. How could I forget? It seems we're looking in the wrong man's estate.